Srdečně vás vítám v obci Senice na pietním shromáždění v rámci vzpomínkové akce Pocta statečným, která je věnovaná 70. výročí působení paradesantní skupiny Silver A v okupované vlasti. Je potřeba si uvědomit, že i díky tomuto činu Československo ve své původní předválečné podobě z mapy světa nezmizelo. Ale za naději a za svobodu se platí vždy. A ve válce se platí cena absolutní. Vzpomínáme hrdinu a přitom bychom si měli uvědomit jednu strašně důležitou věc. Většina z nich se za hrdiny nikdy nepovažovala. Byli to úplně normální, obyčejní a přitom tak strašně neobyčejní lidé. Nacistické zlo zůstane zavrženíhodným zlem. A odvaha lidí, kteří se mu uměli a především dokázali postavit, zůstane odvahou. Bylo jenom 7 cm sněhu, minus 12 stupňů, takže oni nemohli zahrabat svůj materiál nebo zakopat tak, jak měli nařízeno, ale pouze ho poházeli sněhem. Je také zajímavé, že ve Skotsku, kde se prováděl ten assault kurz, je postaven pomník na památku těch asi 300 československých vojáků, kteří prošli těmito kurzy. Dnes jsme se sešli, abychom odhalili nový památník. Jelikož původní odhalený v roce 1968 nebyl bohužel historicky příliš korektní. Vážené dámy, vážení pánové, závěr našeho dnešního vzpomínkového shromáždění bude patřit žehnání novému památníku členům paradesantní skupiny Silver A. My jsme velmi rádi, že naši žádost o provedení tohoto obřadu přijal pan kardinál Dominik Duka a já ho proto v tuto chvíli prosím o benedikci památníku. Prosíme tě, ať tvé požehnání spočine na tomto místě i na všech, kteří sem budou přicházet uctít památku odhodlaných vlastenců. Prosím je o to skrze toho, který sám porazil starého nepřítele a nás osvobodil, Ježíše Krista, našeho Pána. Amen. Děkuji panu kardinálovi. Děkuji též skupině The Rebel Pipers za hudební doprovod. Děkuji i příslušníkům 43. výsadkového praporu s chrudimi a členům klubu vojenské historie z nadklubového sdružení Muži prezidenta Edvarda Beneše. Na závěr mi ještě dovolte, abych vás pozval na odpolední část této akce, která začne bezprostředně po tomto pietním aktu v budově obecního úřadu výstavou Někomu život, někomu smrt k 70. výročí operace Antropoid. Venkovní část akce pak začne ve 13 hodin na travnaté ploše za obecním úřadem a během ní můžete zhlédnout například představení klubů vojenské historie v autentických vojenských táborech, seskoky výsadkářů armády České republiky nebo si můžete poslechnout koncert skupiny Texmeni. Později jste pak zváni na taneční večer a slavnostní půlnoční ohňostroj.
Dalším problémem velikým bylo to, že naprostá většina jejich záchytných předpokládaných adres, kde měl někdo ukrýt nebo přijmout, vycházela z toho, co si o těch adresátech mysleli lidé, kteří je naposledy viděli před válkou, to znamená před 2 nebo 3 lety. Ti lidé tam nemuseli bydlet, mohli být zatčeni nebo mohli naprosto změnit názor, takže ten parašutista se dostával do poměrně komplikované situace. Just call.